Státní investiční a rozvojová společnost po důkladném prověření realizovatelnosti představuje koncepci strategického podnikatelského parku Dolní Lutyně. Tento klíčový projekt přispěje k rozvoji a transformaci Moravskoslezského kraje, zvýšení životní úrovně jeho občanů a vytvoří v Česku zcela nové odvětví s výzkumem a vývojem navázaným na místní univerzity. Nejen díky své rozloze, stabilnímu podloží, kapacitám sítí a dostupné dopravní infrastruktuře splňuje Dolní Lutyně požadavky investora a je jedinou lokalitou v České republice, kde lze realizovat technologicky nejnáročnější projekty. Samotná realizace parku bude rozdělena do 2 etap tak, aby se neobsazená zemědělská půda mohla co nejdéle využívat. První etapa bude po dobu stavby a po spuštění provozu napojena na dálnici D1 provizorním sjezdem, aby nedošlo k dopravnímu zatížení okolí. Současně vznikne ochranný val a pás zeleně, který celý areál oddělí. Další rozšíření parku bude možné až po dokončení přeložky silnice 1/67. Po dokončení přeložky mezi Karvinou a Bohumínem, ze které bude park trvale napojen, bude dočasné napojení na D1 zrušeno. Podél místní komunikace do Věřňovic vznikne centrální část s potřebnými službami pro zaměstnance i místní obyvatele. Po naplnění výrobní kapacity první etapy se areál rozšíří o druhou etapu pro další výrobní fáze. Spolu s ní vzniknou i navazující ochranné pásy. Rovněž bude vystavěno východní napojení areálu na silnici první třídy pro nákladní dopravu a bude přivedena železniční vlečka. Areál bude využívat zdroje z blízkého okolí, včetně elektrárny Dětmarovice a řeky Olše. Odběr vody hladinu řeky neovlivní. Podle povodí klesne maximálně o 1 cm. Voda z parku se nejprve přečistí a zkontroluje, než se ochlazená na teplotu okolí vrátí zpět do řeky. V úvodní fázi přípravy projektu byly vypracovány expertní studie, které hodnotí jeho dopad a možnost realizace. Důkladné prověření potvrdilo, že strategický podnikatelský park v Dolní Lutyni lze realizovat i pro technologicky nejnáročnější záměry, pokud se dodrží bezpečná a udržitelná koncepce. Projekt klade důraz na plnění environmentálních, sociálních a bezpečnostních požadavků, a to bez negativního dopadu na blízkou ptačí oblast. Velmi dbáme na ochranu před povodněmi. Studie ukazují, že při dodržení navržených opatření pro zachování průtoku vody územím situace v okolních obcích nebude zhoršena. Data potvrzují, že tato opatření by obstála i při záplavách z let 1997, 2010 i těch posledních z roku 2024. Nad rámec této ochrany jednáme s obcemi o možném zlepšení ochrany jednotlivých obydlí. Podnikatelský park leží v sousedství ptačí oblasti přírodního biotopu, s jehož ochranou projekt počítá. A to jak přeložením národního biokoridoru, tak také zeleným stínícím 200 metrů širokým pásem a výsadbou kompenzační zeleně. Mezi další udržitelná opatření patří biotopy, kanály a tůně, které se svými příkopy s křovinami, mokřadní vegetací a stojatou vodou zlepší prostředí pro místní živočichy. Zelený pás mezi obcí a zastavěným územím slouží jako vizuální a akustická ochrana. Poskytuje prostor pro život chráněných druhů živočichů, ale i volnočasové aktivity a rekreaci místních. Středová místní komunikace zůstane a bude lemována parkem a službami pro místní obyvatele. Park Lutyně počítá s maximálním využitím udržitelných řešení, jako jsou například solární panely, modrozelená infrastruktura, implementace zeleně a obnovitelných zdrojů energie na střechách objektů, akumulace a znovu využívání dešťové vody, recyklace technologické vody, zelené fasády, využití odpadního tepla, minimalizace tepelného ostrova, využití železnice pro nákladní dopravu a dalších. Neméně důležitým opatřením je minimalizace světelného smogu. Návrh počítá s čidly na lampách po celém areálu, automatickými roletami na budovách a použitím teplého světla. Nad rámec samotné přípravy projektu na základě dopadové studie je možné zlepšení občanské vybavenosti a kvality života v okolních obcích. Jednat se může o rozvoj škol, modernizaci veřejného prostranství nebo rozvoj volnočasových aktivit či přímé kompenzace. V návaznosti na výstavbu parku bude v okolí dobudována síť cyklo- a pěších stezek, které zlepší dostupnost a propojení území pro chodce i cyklisty. Strategický podnikatelský park je příležitost pro místní obyvatele, protože nabídne nadprůměrné mzdy, příležitosti pro lokální dodavatele či propojení s vysokými školami, čímž přispěje ke zlepšení ekonomické situace regionu a dojde k zamezení odlivu mladých, talentovaných a vzdělaných lidí z kraje.
Hlavním cílem SIRS je příprava lokalit pro strategické investice s vysokou přidanou hodnotou, jejichž umístění na našem území povede ke zvýšení konkurenceschopnosti České republiky.